V 10. kole fotbalové Fortuna ligy přivítalo Brno na své půdě České Budějovice. Zbrojovka před týdnem šokovala na hřišti suverénní Slavie, kde uhrála nesmírně cenou remízu 1-1. Doma ale Brno nezvítězilo 11krát za sebou. České Budějovice 3 kola po sobě neprohrály a bodovali v 5 z posledních 6 duelů. První šanci duelu obstarali ve 3. minutě domácí. Pachlopník na pravé straně posunul míč do běhu Moravcovi, jeho centr si ve vápně šikovně zpracoval Růsek, otočil se kolem beka a z dobré pozice pálil pravačkou pouze mimo bránu. I když do zápasu vstoupili aktivněji domácí, byli to hosté, kdo otevřel skóre. Po několika nedůrazech ve středu pole zapomněla domácí obrana na Patrika Brandnera, který dostal pás za Drexu, šel sám na domácího golmana a i když nevystřelil po zemi nijak výrazně, jeho pokus se došoural až do sítě. V 10. minutě hosté vedli 1-0. O chvíli později se skóre měnilo znovu a znovu se o to postaral Patrik Brandner. Čolič centroval zprava na hlavu Van Burena, který trefil tyč. Míč následně do prázdné brány bez problému doklepl Brandner a zařídil svůj druhý gol v utkání 0-2. Ve 28. minutě přímý kop Štěpanovského přistál na hlavě Přichystala, který jej chytře prodlužoval za sebe. Drobný byl připraven a míč lapil. Ve 41. minutě mohli domácí snížit. Přízemní centr zprava proletěl do vápna na Přichystala, který pálil pohotově z otočky. Míč ale opět skončil v rukavicích dobře připraveného Drobného. Domácí vlétli do druhé půle jako vyměnění a jasně byli aktivnější. Drexa vytáhl míč středem a dostal prostor k centru, který posadil přesně na hlavu volného Antonína Růska, který prudkou hlavičkou obřevno rozvlnil síť a bylo sníženo 1-2. O chvíli později po centru z levé strany vyplaval na hranici vápna osamocený Šural. Jeho střela s první levačkou jen těsně minula pravou tyč. A vyrovnání bylo blízko v 67. minutě. Přitažený centr zleva našel na zadní tyči Drexu, který hlavou sklepl míč pro Pachlopníka. Jeho ránu z voleje směřující na přední tyč Drobný reflexivně vyrazil na roh. A znovu skvělý Drobný, o 5 minut později vytáhl další dobrý zákrok proti Růskovi. A ještě jeden dobrý a hlavně důležitý zákrok Jaroslava Drobného, obrovské opory Českých Budějovic. Přímý kop rozehrála zbrojovka na krátko, Pachlopník dostal pas do vápna a vypálil křížem. Drobný jeho pokus směřující na zadní tyč vykopl špičkou kopačky. Nastavovaly se 3 minuty a přibližně v půlce nastavení kapitán Českých Budějovic Čavoš svoji přesnou trefou definitivně stvrdil výhru hostů, když přidal třetí gol Dynama 1-3. České Budějovice díky 2 gólům Patrika Brandnera a výbornému výkonu golmana Drobného obrali zbrojovku o všechny 3 důležité body. Brno doma nevyhrálo už po 12. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 6. Za muže zápasu označil Patrika Brandnera a udělil mu 7.